Ačkoliv existují výjimky, základní slovosled bychom mohli shrnout následovně. Začínáme s podmětem a přísudkem, například bratr čte. Kg tu. Dále můžeme přidat předmět, například knihu. Šu. Bratr čte knihu. Kg tu šu. Podmět bratr můžeme rozvinout přívlastkem, který stojí před podmětem. Například můj bratr. Wo gg. Můj bratr čte knihu. Wo gg tu šu. Předmět také můžeme rozvinout přívlastkem, který stojí před předmětem. Například můžeme říci, že se jedná o čínskou knihu. Zhongwen shu. Můj bratr čte čínskou knihu. Wo gg tu zhongwen shu. Přísudek pak nakonec můžeme rozvinout určením času a místa, které také stojí před přísudkem, a určení času předchází určení místa. Bratr se tak může číst například dnes a doma. Jingtian zai jia. Tím nám vznikne finální věta: můj bratr dnes doma čte čínskou knihu. Wo gege jingtian zai jia tu zhongwen shu.